Minecraft, ale když uvidím ovce, video končí. Takže vytvoříme si, než se pojmenujeme třeba ovce nemají rádi lovce. A mezi tím, co se vám vytváří svět, tak mi prosím dejte ten odběr. A jo, už jsme přesáhli hranici 1500 odběrů, fakt vám za to strašně moc děkuju. A jo, jdeme teďka do 2000, takže prosím dejte mi ten odběr. A jo, jsme tady v tom světě teda, teďka. A prosím, ať nenajdu žádnou ovci. Takže okamžitě si jdu natěžit dřevo, protože náš jediný cíl, jako vždycky, je najít diamanty. A prosím. Ať tady nejsou ovce, je tu vesnice. Yes! Je tady prase, ne, nesmí tady být ovce, nesmí tady být. Prosím, nebuďte tady ovce, teď vás tady nechci. A je tu kovárna? Yes, je tady kovárna, vypadá to tak, že jo. Prosím, ať tam jsou... No, stejně bych to nevyhrál.